So, hello, I'm here to talk about my project, knihomilové, it means book lovers, and it kind of happened by accident. Stalo se to tak trochu náhodou, because when I was a little boy, když jsem byl malý, tak máma říkala, my mother told me, book always has its value. Každá knížka má hodnotu. And I kind of remember it, and that's the fault, that's the mistake, to jsem to zapamatoval a to bylo špatně. Takže nejsem úplně schopný vyhodit knihu. I'm not able to put a book into the trash. A lidi se to nějak dozvěděli, people know it about me, and it happened that they start to give me the books a začali mi dávat knížky. Me, myself, I have a great library. Mám opravdu velkou knihovnu, about 5,000 books of my own, svých vlastních 5,000 knih. And the problem is that I don't read at all. Ale vůbec nečtu. Já mám sice knížky velice rád, I love the books, but I don't read. Because I don't have time. You know, you read or you do something more active. Buď něco děláte, nebo si čtete, a já většinou teda něco dělám, takže nemám čas číst. Pokud jste si všimli, if you noticed, I brought some books there. Přinesl jsem pár knih, few hundreds, pár set. They are free for you, but they are all in Czech. Jsou zdarma a jsou v češtině. Takže klidně si jich vemte 10-20, you can take all of them, you can make a fire outside, I don't know. A můžete si udělat ohníček, je to v pohodě. Because I have lots of them. I have 20,000, approximately 20,000 books, mám asi 20,000 knih, které mi lidi dali, which people gave to me. It's always like the phone rings and they tell me, zazvoní mi telefon a zase, good news, my grandma died. Dobrý zprávy, umřela mi babička. I have a lot of books, mám pro tebe spoustu knížek. And then I have to get known, pak se musím dozvědět, what it means, a lot of books. Because for each person it means a different amount of books. Pro každého je hodně knížek něco jiného. So sometimes it's like 2 boxes. So it's 2 boxes of books, sorry, I don't care about it. To je opravdu jen kapka v moři, jo, 2 bedny knížek, já se nestarám. Sometimes it's like a van or 2 of them. Like a ton of books. I mean actually a ton, jakože tuna, dodávka nebo 2. Prostě 1000 kilo knížek. And then happens I have a garage and the second one and almost the whole house. Takže mám 2 garáže pronajaté a skoro celý barák full of books. Plný knížek. And then I have to find out what to do with them. Not only to store them. Tak jsem musel vymyslet, co s nimi budu dělat, abych je jenom neskladoval. A nejdřív jsem myslel jako dobročinnou knihovnu. My first idea was dobročinná? Goodwill, voluntary. Charity bookshelf, or something like that. Maybe you know it, take it, bring it, but it's not the same concept. Není to úplně stejné jako knihobudky, které známe u nás, přines odnes. You can only take the books, because I have to get rid of them. Takže si knížky lidi jenom berou, and the goodwill in it is that you can, but don't have to send a donate SMS. Můžete poslat dárcovskou SMS-ku neziskovkám, které jsou uvedené na té knihovně. To non-government organizations that are written on the bookshelf. So you can thank by that. Takže můžete tak poděkovat za tu knížku. So that was the first way to get rid of the books, but it was like few hundreds and I got plenty of thousands. To byl první způsob, jak se těch knížek zbavit, ale bylo to jenom pár set do té knihovny a já jich mám jako pár nebo víc tisíc. Tak jsem musel přijít s něčím novým. So I made out. No, it's not the right word. To jsem vymyslel. So I had to come up with something new. A vymyslel jsem. I came up with the knihomilové, the book lovers. Tak jsem vymyslel ty knihomily. It's a website where you can find information, můžete tam najít informace about these bookshelves at first, o těch knihovnách, because I have now 3 of them, 2 in hospital and 1 in the middle of the city of Zlín. 2 mám v nemocnici, 1 uprostřed Zlína. And about other projects under this brand a o dalších projektech pod hlavičkou knihomilů. These are some like charity book markets,
We can call it like that. It's event when we sell the books and part of the prize goes to some good purpose. So, thank you. for the idea. Takže my děláme dobročinné knihotrhy, kdy prodáváme ty knihy a část té ceny jde na nějaký dobrý účel. Většinou jsou to nemocná zvířata, nemocní děti a podobně. Mostly animals, ill children, something like that. Děláme dokonce i tady nedaleko v Přerově, v galerii Přerov, tak 3x, 4x do roka. This market is happening 3 or 4 times a year in Přerov. It's nearby. A ještě v dalších městech and in other cities. So these are about 16 per year, 16 these events per year. Takže jich asi 16 do roka, každý 3 měsíce. What's more, I want to get rid of the books, but in the same time I want to get more of them. Chci se jich zbavit, ale současně jich samozřejmě chci víc. That's my inner fight, to je takový můj vnitřní boj. So when I get the call, again we got 1,000 books for you, 20,000, blah, blah, blah. Když mi zase někdo zavolá, so I'm like, oh great, another books. Jsem nadšený a současně jako vím, že to bude strašný problém, because I have to sort them, musím je třídit, and put them on different piles, dávat je na různých hromádkách. Books for children, because we get them to dětské domovy. Foster homes. There. Dětské vozíme do dětských domovů. The nice ones, these are put in those shelves, and the trash, but it have to be a really bad condition, books in bad condition. Opravdu vyhazuju jenom ty, co jsou v nejhorším stavu, salátová vydání. Takže se časem stalo, so by the time it happens that I have 20,000 of books and I have to pay rent for the storage, musím platit ty sklady, but these books aren't my business. It's not my work, není to moje práce, není to můj job a mám to jenom ve volném čase. Teď jsem musel vymyslet ještě, jak to zaplatit, so I have to come up with the idea how to pay for the storage of the books. So I'm trying to sell them on the internet, some of them the best one. Takže ty nejlepší se snažím prodávat po internetu and it's going quite well, thanks God. Naštěstí to jde docela dobře. So I'm able to pay for the storage and for a car and all the výdaje, expenses connected with these activities. Takže a dovedu tím zaplatit všechny ty náklady, které kolem toho jsou, naštěstí. Na záchranu těch knih jsem potom vymyslel podprojekt knihomilu, který se jmenuje Knižní záchranka. For saving the books, I came up with the idea of book emergency. So if you have old books, you can call me and I'll come and get them. Takže pokud máte knížky, tak mi zavoláte a já pro ně přijedu a vyzvednu je jako taková záchranka SD emergency. So that's how I'm saving the books, because they will often go right in trash. Často by šli rovnou do odpadu, takže takhle tak jako zachraňuju and giving them second life, dávám jim jakýsi druhý život. A současně jsem domluvený i se sběrnýma surovinama, myslím, jak se to řekne. Když jim někdo přiveze celou knihovnu, nebo dojedou, že mají celou knihovnu, tak mi zavolají a já si to tam můžu přijít přebrat. So I have also deal with waste recycling facility, and when somebody calls them, they have a lot of books, they call me and I'll come there and sort them and get the good ones. So it's the Goodwill bookshelves or something like that, book emergency. And now I started an Instagram account, it's knihomilové.cz, knihomilové.cz. You can find their reviews, jsou tam nějaké recenze knížek, informations about all the other activities like this festival, of course, informace o tom, co dělám kolem toho, jako je to, že jsem tady, to, že dělám ty knihotrhy a podobně. And of course soutěže, competitions where you can win some books. What else? Books. Teď tam můžete vyhrát nějaké knihy. People
quite love it. So now we have a competition called Show Your Bookshelf. Teďka máme soutěž Ukaž knihovnu. And it's like 150 people sent me photos of their bookshelves, and we are doing duels, like one versus one, the bookshelf versus bookshelf, and you can vote which one is better. Takže děláme duely, každý den duel 2 knihoven a lidi můžou hlasovat, která je lepší a ty další postupy a tak dále. No, přišlo jich to, že to bude trvat asi 3 měsíce, možná 4. It will last for 3 or 4 months. There's a lot of participants, so it was quite a surprise, but it's nice. Other thing with books I came up is book Hide and Seek. Vymyslel jsem taky knižní schovku. And it's something like geocaching, je to něco jako geocaching. So I take a book, I put it in a plastic bag to protect it from wetness. Takže zabalím tu knížku, aby nezvlhla a uložím ji někde po České republice. And I put it somewhere in Czech Republic or somewhere in Stonehenge in London too. Takže když někam jedu, jo, i v Londýně nebo tak, nebo u Stonehenge, and I'll hide it there, make a photo, get GPS coordinates and put it on Instagram. Takže to vyfotím, uložím to někde, dám tam GPS souřadnice a lidi ji můžou najít a můžou si ji nechat a pošlou mi fotku. And people can find it, can keep it and send me a photo, hey, I got it. I made it last year and it was quite a success because people were crazy about it. Jako dělal jsem to loni nebo předloni a byl to fakt úspěch, lidi to měli fakt hrozně rádi. Mostly in Prague it was really quick. It was like in 20 minutes it was found. V Praze to bylo jako do 20 minut. Takže schoval jsem něco na Václaváku, hodil jsem to tam a za chvilku ping, I got it. Za chvilku to cinklo, že to našli. It was really quick. So it was the book Hide and Seek. It's quite fun, but it's náročný. Demanding. Okay, demanding, because I don't have so much time. But it's fun. I love the joy that people have and share that I found a book. Mám rád, když ti lidi mají radost, že to našli, že si s tím jako takhle pohrajou. Tak to se mně strašně líbí. And the other thing with books, if you have 20,000 books, you have to find some way what to do with them, how to get rid of them, and you have plenty of opportunities, but you have to make a new one. Musíte si prostě vymyslet způsob, co s těma knížkama dělat, protože jenom je hromadit není OK, stejně potřebuju 3. garáž, takže tak jsem vymyslel ještě mystery box. To nemusím překládat. Krabici s překvapením. So it's mystery box you can buy for a very cheap price, jako strašně levně. Knížka vyjde třeba na 10 korun, když odečtu poštovné ještě. You can buy 1, 5 or 10 books in a box, 1, 5 nebo 10 knížek v krabici a nevíte, jaký tam jsou. And you don't know what's in the box. It's a mystery box. So it's oblíbený. To není ono. Okay. Popular. It's quite popular. So people order these mystery boxes, and it's a surprise for them, and it's good for me because I don't have to look for nemusím ty knížky hledat konkrétně, look for the books, but I take these 10 and send it. Takže vezmu prostě 10 a pošlu jim je. A to funguje taky docela dobře, takže to mě taky strašně baví. It's going quite well. It's nice. And of course, what was the other thing? It's too much of it. Okay, mystery boxes. I have to think about. If you have any questions, pokud máte nějaké otázky, tak se mě klidně můžete ptát. Samozřejmě, you can ask me anytime. And I will ask you now, how many of you do read? Kolik z vás čte? It's not bad. It's like half of you. I think the reading of paper books, myslím si, že čtení papírových knih is experiencing some kind of renaissance now, že zažívá takový návrat. Jako. It was, or people were worried about paper books with the all the e-books and internet and something like that, so people won't read anymore. Lidi se báli, že lidi už nebudou číst papírové knihy, že budou číst jenom e-booky a že se nebudou knížky vydávat. But now, and in Czech Republic especially, ale teďka v České republice hlavně, vychází mnoho knih. A great deal of books are being released.
Okay, Great Deal of Books has been released per year, so it's like 1,000 books. There's a lot of them, and a lot of them will come into my garage quite soon. Spousta z nich se brzo ocitne v mojí garáži, jo? Což není úplně ideálně. That's not the way I like it, but it's happening. So people are reading, and I can see it all the time. Jako lidi opravdu čtou, já to vidím každý den on the Instagram, on the Facebook of knihomilové, of book lovers. Vidím to na tom Instagramu, na tom Facebooku. A fakt to funguje. The other thing I connect with this is like merchandise. K tomu jsem přidal ještě nějaký merchandise a knižní suvenýry and book souvenirs, because my job is graphic designer and printing and advertisement and something like that. Protože dělám, jakoby mám reklamku, řekněme, tisknu, dělám grafiku. So I made T-shirts, I made buttons, I made bags, and all connected with books and authors. Takže jsem vypsal nějaký trička, tašky, placky, všechno je spojené se spisovateli nebo s knížkama. And they are all my original pictures. Jsou to všechno moje originální motivy. And that's also quite fun to see how people react to a T-shirt. They, of course, they never saw a T-shirt like this. It's not like, I love books. Like that. It's more special. It's like for one of million. You have to read the book. Musíte mít tu knížku přečtenou. Je to pro jednoho z milionu. You have to have read the book to know what is this T-shirt about. So then when you meet another book lover, takže když potkáte stejného knihomila, then you know it, he's reading the same author, the same genre. Takže poznáte, že to je vaše krevní skupina, že má tričko, který prostě řekne něco jenom vám a jemu a pak ještě někomu, někde v Brně třeba. Jo. Takže so it's not a great business, tady se to seklo, takže budu mluvit do nekonečna. It's not a great business because I will sell one T-shirt at a time. It's not like a smiling face on the T-shirt. I love New York, yeah. But it's funny to see how people react to them. Takže není to dobrý biznis, jako prodám tak jedno tričko za měsíc, ale jsem rád, že se najdou lidi, kteří si jako vemou a fakt si to pojďte spravit. Jo? OK, je tam 7 minut. Je tam 7 minut ještě, do nekonečna. So I made this merchandise. And what was the other thing I want to tell? To jsem to ještě chtěl říct k těm knížkám. And yes, and now I'm looking for the third garage. Teď se dívám po třetí garáži, because it's getting bigger day by day. And the problem is there are no garages and no storage in Zlín. Nejsou žádný sklady a žádný garáže. I have 2 of them, and it's like I'm the bad guy, you know. Two of them and people want at least one. Jakože já mám 2 a připadám si jako strašný grázl, že mám jako ve Zlíně 2 garáže a nikdo nemá ani jednu. A já to tam blokuju nějakýma blbýma knížkama. But you have to be the first and you'll take it. Kdo přijde první, tak ten to prostě bere. So if you have any questions,